Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Steamland. Já pokračuju hnedka po předchozím dílu. A jo, pokračujeme hnedka dalším levelem, který se jmenuje Vulcano. Jdeme na to. Tak, další level se jmenuje Vulcano a vypadá takto. Je to dost zajímavý, vidíte tady, já teda ukazuju prstem, to nevidíte. Ale teď vám to teda můžu ukázat. Tady vidíte nový vagón, což je Nuclear Mortar, což je v podstatě mortar, který střílí atomový nábojnice, nebo jak to říct. My teda už máme k dispozici úplně celý set. Vlastně do toho celého setu nevejdou úplně všechny možný druhy těch vagónů nebo vlaků. Ale vždycky nám to teď už bude dávat na výběr plný set a v tom budou prostě nějaký možný vagóny a tak, které budeme moct použít. Takže my si teda zničíme tohle. Doufujeme, že z toho padnou nějaký prachy. Nemáme opět zase opravnu, což nám podle mě vůbec nějak nevadí. Tady ten vláček bych udělal tak, že tady to bych poslal dopředu. Já tady všechny tyhle ty spojím, protože z tohohle koukám bych mohl vzniknout ten můj univerzální vlak, když to tak vidím. Tak, necháme tady tohle. Napojíme, oh shit. Tady byla mina teda. OK. No to nevadím, protože my to můžeme udělat zase tak, že to napojíme takhle. Ale to nebude zase tak těžký. Tak, my to napojíme takhle. Tak. A ten vlak je úplně v pohodě. On se tady vyšpuntoval zase další vulkáno, nebo jak? To tady slyšíte, prostě to tady hřmí o všechno možný. No i tady mají slušný set, teda koukám. Ale my máme kamikadze, která budeme mít. Takže oni nic neudělají. Máme docela dost peněz do začátku, což je dobrý. Tady ještě jedna věc, co umí teda repair car, což jsem vám asi myslím, že neřekl. Je to, že umí odstraňovat miny. A jelikož si to pamatuju dobře, tak tady na tom mostě jsou miny, tady byla mina, ještě myslím, že tady někde jsou miny a ta repair car to umí ničit ty miny. Akorát nevýhoda s tím teda je, že ona se u toho zastaví. Ona zastaví přímo u té miny, chvilku tam počká, pak až bude zase jezdit. Ale nám to mělo stačit, my tam akorát dojedeme do toho, aby jsme zničili tady tohle všechno. Jako ta kamikaze je univerzální řešení, upřímně. Teda zrychlíme, než se nám to teda udělá. Počkáme si hezky. Tak, každou chvíli by to měla už být. 3, 2, 1, teď. Tak, a jdeme na to. Jdeme vám teda ukázat univerzální akcičku. Takže si zajdeme hezky sem, oni se nás zničí sami v podstatě. Oni se zabijou úplně sami. Ten mortar by všimne si nás, ale nezatrasí nám cestu, on to nestihne. Tak, vidíte, tady byla další mina, zastavila se nám repair car. A už se zase rozjíždí. Tak, tady bude někde další mina. Ano, tady je další. Vidíte, že jich tady je docela dost. Tak, já tady budu muset furt klikat, protože ona jich tady bude hodně. Ona jich tady... Oh shit, OK, tak. Je jich tady fakt hodně, jako viděli jste sami, že se tam zastavovala dost často, takže to budeme muset vyrobit znova. A s tady tím vláčkem zkusíme rovnou jim zničit ten Nuclear Mortar, prostě dokud to bude možný. Pokud se nám to teda nějak povede. Zkusíme je zničit, doufám, že po nás nevystřelí. To by tam nemělo vidět v tu dobu. Tak, Flamethrower dělá svoji část. Tak. Uvidíte, že za chvilku po nás vystřelí a umí napáchat docela dost škody. Jo, už jste viděli, tady vystřelil. Nám to zničí v podstatě skoro celý vlak, ale nám to nějak moc nevadí, protože my ho zabijeme Flamethrowerem. Takže už nebude dělat žádný problémy. Tak, tady si jdeme pro prachy a jediný, co nám teď zbývá, je prostě dodělat tu kamikadzi. Tak, tady zrychlíme, ať to máme netka. Tady tohle jde pro prachy.
tak potom ať pojede tady tohleto pro prachy, tady tady jsem, tady oni už v podstatě vyrábí, ale to už nebude k ničemu úplně, za chvilku budu mít kamikadzi, takže oni se akorát, teďkon jsme, tady ten level je fakt jednoduchý, to by mělo být hodně rychle za náma, protože teďkon jsme v podstatě jim zničili jejich palebnou sílu a jejich obranou sílu zničíme jediným atakem, a to atakem naší úžasný kamikadze, pro jistotu těch vyrobíme víc. Jo, jenom trošku jako, aby jsme měli jistotu fakt, jako, že to zničí, víte co? Jenom pro jistotu, jako, jo, víte co, jenom pro jistotu. Tak, to by už, ale ta kamikadze se vyrábíme mega dlouho. Tak, aha, už bychom ji měli mít teda, tak to zpomalíme. Tak, a my jedeme, tak, my jedeme teda proti ním. Jedeme si sem hezky. Oni si to mezi tím, oni nám jako, tak ta repairka si to opraví sama. Je dost rychlá v tom opravování, takže by to mělo být jednoduchý. Doufujeme, že už tam teda nebudou žádný další miny. Protože to je hru, to vlastně máme na. A vypadá to, že už nejsou, tak. My si zajedeme hezky sem mezi tohleto. Bum. Všechno zničený, jejich chyba. A jediný, co nám je vlastně zbývá, je to, že zničíme jen poslední vlak. Což by neměl s flightroverem být nějaký problém. My tady máme další kamikadze pro jistotu. Kdyby se nám to nějak nepovedlo, což nějak jako si nemyslím, že by se to nepovedlo, a my to už za chvilku budeme mít. Tady to bude fakt, to je krátký, jako je to tady fakt krátký, netrvá nám to nějak moc dlouho. Tak, bum. A děla nám to dodělají hezky. Tak, zničte jim vlak, ať nemůže odjet. Kdyby nám došly nápoje, což asi nedojdou, tak pošleme kamikadze, ať to ukončíme rychle. Tak, ještě tady tenhle ten. A bude to takový hotový. Jo, pohoda. Tak, nám teda docházejí už nápoje, což vůbec nevadí. Tak, došly nám nápoje, ale my tady máme racionální řešení, který se nám za chvilku vyrobí. Jo, takže... Nemusíme si ničeho bát. Tak už je to hotový. Takový rychlý bombující ukončení. Bombastické ukončení. A 3, 2, 1, BOOM! GG! Tak, tohle byla docela rychlá výhra. Nebylo to zase tak těžký. V podstatě jsme jim zničili tu jejich nejsilnější věc, a to byl teda ten nukleární mortar a tak. Tohle by bylo teda pro tyhle díl všechno, vím, že to bylo krátký, ale tak lepší mít asi 8-minutový díl než ty 30-minutový, to si myslím, že vás baví víc, když je to kratší. Bohužel nechci to rozdělovat na dva kousky, protože pak jako to není o ničem. Podle mě lepší se dokoukat na celý díl, jako proč byste koukali na dva, že jo. Tak, potom tady další level se jmenuje Land of Fire. Což si myslím, že si pamatuju dost dobře, co to je, a bude to v podstatě podobný level jako Citadela, kde nebudeme mít ani továrnu, ani opravnu, a jediný, co nám prostě bude k dispozici, jsou vlaky, které nám tam budou přijíždět. Tenhle ten level už bude na díl, ten možná rozdělím i na tři kousky, protože to bude fakt na dlouho. A já se teda s váma loučím pro další díl, zas čau.